Jo, že to tady je McLaren u dalšího videa a tentokrát je to z CSGO opening, ale ne přímo CSGO z jako kejsky, je to z gambling stránky jménem CSGO.net. Já jsem se sem přidal 40 euro ještě před začátkem tohoto videa. Pokud vám není 18, negamblete. Dobrý. Za druhý, nemám tu zvýšený procenta, takže pokud mi padne něco do bio, tak je to pouze lák. Není to tím, že bych s nima spolupracoval nebo něco. Prostě jsem se sem přišel za gamblet. Jednoduchý. Takže já bych to asi neprotahoval a asi bych rovnou šel na to. Takže jako první bych mám i na tady 50 euro, protože když si kliknete tady na to, tak tady, to, tady na to to nefunguje, ale já jsem si přidal 40 euro, ale když sem dáte buď to kód IX1, což je když budete na YouTube channel IX Gaming, tak to je jeho jakoby kód a dostanete 25% k tomu, anebo ještě když už ho použijete, tak tom tý 2. A k tomu dostanete taky 25% bonus. Což znamená, že můžete mít 50% jakoby. A to se jako vyplatí. Tak jo, tak já bych to neprodlužoval, až bych otevřít něco. A jako nechtěl bych to progamblit netka, není to nic, je to právě málo, jako není to nějakých 100 euro nebo tak, takže jako nebudu otevírat nějaký drahý kejsky. A jako jedna kejska, která mě tu zaujala už dlouho, tak je kavrtka. Protože jako když se podíváte, máme jako USP confirmed. A jinak ještě abych, co bych ještě tak chtěl říct k této stránce, tak tahle stránka je jediná, kterou znám, na který když něco vytočíte dobrýho a chcete si to vytáhnout prostě, tak vám to prostě okamžitě pošle, že to prostě není scam a prostě pošlo vám to hned, nebo nemusíte na to čekat. No, já bych si otevřel takovou jednu, protože to stojí 10 euro, takže stačí jedna. Tak uvidíme, co nám padne. Kokos, kdyby nepadl ten haul. Ty vole. Ale profit tam je, takže... Ale fakt se venku mám, takže... No. Ale asi to selmu. Otevřeme ještě jednu. Otevřeme ještě tady tu a půjdeme na jinou. Tak nejsme celý video u jedné kejsky. Onitai, kdyby mi padlo to Onitai, oh my god. Tam jde za ty pěkný a ten si asi i nechám. Rozhodně si ho nechám. Jo. Ten si určitě nechám. Jo. Tak co bychom tu otevřeli dále? To je tasty kejsce. To nestojí moc, ale... Tady mi budou padat tasty shity. No i když tady to není špatný, ale... Ale tak co, zdaj do 3 eura jdu, to určitě můžem. Proč by ne? Ale jako nečekejte, že tady s tom case openingu mi padne... No. Nějaký ten knife, protože... Okay. Proč od tady z ty casey? Co je tady to? Co to je? Takovýhle kejsky mě moc nelákají, upřímně. Co ten Pikachu? Co Pikachu? Nebo Fry? Co jsme to Pikachu? No, tady nejsou špatný skiny. Jo, aha. Jo, to jsou ty kartičky, tak vidíte, to je flash. Sorry, to nebudu. Limitovaný edice.
To je znovu nějaký trash. Chtěl něco... To je tady to. Suddenly of... Jo, tak tady ty tři skiny, když by mi padly, tak se to nevyplatí. Což teda pokud ráno vypadne. A jakmile mi padne něco odtud, to je to mě do drive, protože to je takhle zprpit, tak by to mohlo být ještě, ten Moonrise taky ještě. A Cyrex, ten, no ten by mohl, a zkusíme to. Co teda věci mi padne za šic. No jasný. Jasný. Yeah. Aspoň, že to není až takovej disprofit. Jo, kde jsme to skončili? Co ten Elon Musk, to je ale 12 euro to. No, jako. No. To je jisto. Trash. A ten Elon Musk nevypadá, špatně ukáž. Trash. Nevypadá špatně, ale bude to disprofit. Trash. Pěkný nějakáčko. Jo. Pokud ti nepadne tohle nebo tohle. V tom případě tohle. Tak si myslím, že budu spokojený. Ono to USBčko taky není hezký. Jo. No, zkus. A takhle se vám tady. No pokud nepadne tady něco z tady z těch skinů, co jsem ukazoval, tak budu spokojený. A to je dobře. Nebudu se omezovat přece, jo. No, počka, Fevrdy, oh my god, pozor. Já mám to v té 6 euro. ale nechám si to, nechám si to, nechám si to. Rozhodně si to nechám. A co bys mi dobře vydal, co bys mi dělal? Otevřeme si nějaký klasický CSGO case. Počkej, ještě tady to budu zkoušet. Jo, tady jste. No, tak tady pak budu podat trashe, ale zkusíme to říct. Jasný. Dobre, no, tady jsme podívali, OK. A tak. Je tohle to. No. Vypadá pěkně, ale. Dobře, já bych si otevřel nějaký klasický kejsky. Třeba clutch case. Co tu nějaká tady něco ty rukavice. Shit. Už chápu, proč to stojí tak málo, protože tady nejsou ty knifey. Hehehe. Oni jsou vychcaný. Jasný. A tady to je ale. Ale 2 euro 8. No. No. Ale proč ne? Ty vajky... Ale tady na tom díku jsme udělali profit. Nice. To je ta modrá žistka. Ta druhá, tahle. Ta by šla, ta je ještě levnější. A otevřeme dvě. Otevřeme dvě. Jo, otevřeme dvě. Blue Laminate. Nice. Profit. Easy. No. Tohle video bude asi trošku delší. Ale tyhle kejsky nejsou špatný, upřímně. Se to držet ještě jednu kamerku. Se něco. I když... No, uvidíme, když u nás bude 9,80 euro, tak...
abych ještě otevřel. Ty dvě. No, no, no. Tady jsou sice treše, ale... jako, no. Přímě... Ne, to asi ne, to asi ne, to se nevyplatí. Takováhle kejska se nevyplatí, ne, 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 ne. Ještě tady to už by se možná vyplatila. Jo, tady jsou tak... No tak, když tak ztratíme... Euro 40, to se ještě dá. No, no, mohli jsme dopadnout hůř. No. Dobrý, zase takový nesprofit to není, co zkusit otevřít dvě. A tady zase nestrávíme celý den spolu. Tak, to myslím. Shit. A tady na to jsme udělali profit, ale. Já vám ještě ukážu potom, jak si to vyberu, abyste mi věřili, že tam je tam. No, tam je case opening stránka, pak posílá ty skiny a že neskemuje. Tak vám to nevšimlo. O! O! No, abyste viděli prostě, že neskemujou. Prostě tohle není skem. Když jako skemujou jenom tím, vole, že tady baitujou, vole, tady jistě to píči. No, tak case mám nějaký profit, super. Nebo, ne? To myslím, že byl i 4 centy profit. A to se vyplatí. Tohleto. O, tak tohle se... Tohle se nevyplatí. No a já to tam nemám. Jaj. Zkusit to tam říct, je. Budeme mít dvakrát Safari Mesh, no? To se vyplatí, ne? Jo. Ne. No. Tady mi, že padnou dva Safari Meshy, ale to je jedno. What? Co? Tak to si ale nechám. Tohle si ale nechám. Shit. Pěkně. Tak to je dobrý, ale pozor. To je pěkný. Teď jsme se otevřeli dál. Je tohleto. Je tohleto. To vypadá špatně. To nevypadá zde tam nějak hezky, ale pozor. No, síly. Disprofit tam je, ale to je jedno. Otevřeme něco za 5 euro. Něco za 5 euro a vrneme se ještě na jednu kamarku. A já si myslím, že to je akorát. A to je nestavím odporné. Euro 40, no, to když. Kdybychom otevřeli 2, 3, 4. To vyjde, ne, na tu kalačku. No. Tak takhle. To je stopu. Otevřeme si 3 jako a jednu kalačku. No a to by vyšlo. OK. Takže tady jsme udělali... Dobře, otevřeme tu kalačku, ať... To, tady, otevřeme si covertku, jednu, a vidíme, co nám padne za shit teďka. Kdyby mi padl takový dragon, ono mě by vyjedlo. No, to nevypadá špatně. Oh shit, no dobře, tak to by tam je určitě, ale nechám si ho, protože to je taky jedin. No a za 3 eurka si otevřeme otevřeme si tu fialku.
Rusům, sorry. Máme 3 eura, no, tak. No, padl testa traky, ale to už je jedno. Mám ještě na jednu? Jo. Jako kdyby padlo to Frontside Misty, tak se jako nezlobím. Takže on to padne znova, jo. Fuck you. No, na to nemám. Fuck si. Tak to otevřeme tu fialovou ještě. To taky, taky není špatná píska. Je tady toho trošku víc, jo. Takže. Máme na dvě? Nemáme na dvě, chybí nám 8 centů. Nevadí. Co nám padne z této kejsky? Ten Cyrex, oh my god, nice, nice, máme profit, super, tak to je hustý, tak to bychom si mohli otevřít ještě, nemohli, ne? Tak si otevřeme ještě. Sice to jsou za mý modrý skiny, ale who cares, kolik jich máme? Ne, máme na tři jenom. Dobře, tak ho tu máme. Bude to trošku delší case opening, ale to vám doufám nevadí. Je to taky jako trošku o něčem, ale... Ježiš. A tak aspoň na jednu ještě máme, ne? A dvě? Jo. Nice. No, tady je mám pocit profit. Nice. To je, že bychom měli ještě na tu fialovou, to stojí euro 40, jo? Já vím, že to trošku už prodlužuju, ale chci to pro gambly tři. Nebo takhle, jak... Ježiš, teďka by znělo, kdyby byl totální gambler. Ty vole, bože. Ne, neberte to tak, jo. Prostě, no to je jedno. O, ten negev, o ne, ne. To vypadá pěkně. A, chyba to jistu. No, to by kdyby nepadlo, tak se mi to dát, no. No, to nepadne, ale to je jedno. To tam jenom projelo na začátku a čau, ale měj se, jaký zbyl. Ne, na to nemám. Dobrý, hele, už to stačilo, nebudu to prodlužovat. Já doufám, že se vám tento case opening líbil, že sem klidně zajděte. Jenom jako dá se tady dát jakoby platit jakoby CSGO skinama. Jenomže se vám to ale nevyplatí, protože abych vám to nevysvětlil, třeba já mám nůž v inventáři, jo, pardon, nůž, ano. Talonife za 150 euro a tady vám za to dají třeba, nevím, plásnu 40 euro, jo. Tady mají ty ceny strašně blbý. Tady jako fakt upřímně se vám to nejde. Skvěle, kolik mi dají za ten můj nůž, jo. Jo, aha. To můj nůž ani nechtějí říct. Aha, dobře, tak blbý příklad. No, prostě mají tu blbý ceny jednoduše, jo. Takže vám nedoporučuji si to přidávat přes skiny, ale spíš radši přes kartu, nebo passive kartu, nebo vůbec přes passive, nevím, jedno. Každopádně já vám děkuji, že jste shlídli toto videjko, rozhodně můžete zanechat like, rozhodně i odběr a u nějakého dalšího videjka se zase vidíme a čau. Jo, takže já jsem ještě zapomněl po jakoby ukázat na konci videa, že ty skiny opravdu mám, takže USPčko mám.
Aquamarin mám, Rogue Age mám. Akorát tu je problém s tím Desert Eaglem a Vipem. To Vipo, to jsem si nechal poslat, jenomže se to nějak neposlalo, to je jedno, ale ne, že by mě to skemovalo, ne, ale ono to je asi udělané na bázi toho, že prostě je nějaký, podle mě nemá ta stránka, nebo možná já nevím, ale že prostě to nemají na marketě. To samý s tím Desert Eaglem. Takže to vypadá asi na to, jinak teda byste mi věřili, že to fakt neskemuje tato stránka, tak je tady na Rogue Cage, a na Steamu to stojí trošku víc, ale Wookers, Aquamarin, stojí 16, tady stojí 13 a USPčko stojí 4 eura. A tady stojí 3 euro.